držte už kudy, vole. Ahoj přátelé a příznivci metalové muziky. Rádi bychom vás pozvali na festival The Legends Rock Fest, který se koná 23. a 24. 7. v Hořicích. Doražte v co největším počtu, protože my tam budeme. Doražte v co největším počtu, protože my tam budeme. Já bych řekl, že dobrý.